hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 220 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 9 hodin 31 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, this is a train delay announcement. The Eurocity train number 220 line X2 operated by České dráhy to Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží departing at 9:31 a.m. will be delayed by about 10 minutes. The announced delay time may change. Vlak Eurocity číslo 220 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem v 9 hodin 31 minut přijede v nástupišti číslo 2 na kolej číslo 4. The Eurocity train number 220 line X2 operated by České dráhy to Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží departing at 9:31 a.m. will arrive at platform number 2 on rail number 4. Rychlík číslo 1107 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem v 9 hodin 43 minut přijede v nástupišti číslo 3 na kolej číslo 7. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1260 dopravce Leo Express do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 13 hodin 23 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, this is a train delay announcement. The train LE number 1260 operated by Leo Express to Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží departing at 1:23 p.m. will be delayed by about 14 minutes. The announced delay time may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RJ číslo 1005 dopravce RegioJet do stanice Havířov s odjezdem ve 13 hodin 28 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, this is a train delay announcement. The train RJ number 1005 operated by RegioJet to Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží and Havířov departing at 1:28 p.m. will be delayed by about 60 minutes. The announced delay time may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1233 dopravce Leo Express do stanice Bohumín s odjezdem ve 13 hodin 39 minut bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, this is a train delay announcement. The train LE number 1233 operated by Leo Express to Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží and Bohumín departing at 1:39 p.m. will be delayed by about 45 minutes. The announced delay time may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RJ číslo 1005 dopravce RegioJet do stanice Havířov s odjezdem ve 13 hodin 28 minut bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události.
Attention, please. This is a train delay announcement. The train RJ number 1005, operated by RegioJet to Ostrava, Svinov, Ostrava, Lamina Andrazin, and Habirov, departing at 1:28 p.m., will be delayed by about 100 minutes. The announced delay time may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 130 linky X4 dopravce České dráhy do stanice Terespol s odjezdem ve 13 hodin 31 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, this is a train delay announcement. The Eurocity train number 130 line X4 operated by České dráhy to Ostrava, Svinov, Ostrava, Lamina Andrazin, Bohumín and Terespol departing at 1:31 p.m. will be delayed by about 30 minutes. The announced delay time may change. V rozsahu mimořádné situace je omezení provozu tak závažné, že jsou na informačních tabulích uváděny pouze vlaky, které v dohledné době skutečně pojedou. Osobní vlak číslo 3214 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Přerov a Olomouc hlavní nádraží s odjezdem ve 14 hodin 0 minut přijede nástupiště číslo 3 na kolej číslo 8.